Přeji pěkný den se Sewer Studios, já jsem Aldirus a vítám vás u 9. dílu našeho Let's Play seriálu na hru Pokémon Emerald. V dnešním díle se trochu podíváme po tomhle městě a konkrétně teda do téhle trenérské školy. Zeptáme se tady stereotypa profesora, který nám teda utíká, nevadí. Se vůbec nedokáže udržet respekt v té třídě, koukám. Tady dva si povídají, třetí se otáčí na čtvrtýho. A bude mi tady kecat něco o tom, že mám studovat, či co, ježiš, to už víc lidí se pokoušel. Mluvím, že další, ty jsi tady na hambě, jo? Nebo co? Tak to by se hodilo, hele. To už jsme tam někde tam u těch stromečků, že jo? Tam byl zatím nějaký item, pak ještě nějakou cestu to skrývalo, tak tady budeme teda hledat, že někde ve městě je někdo, kdo to má, tak se zeptáme tady babek? Co? Co nám povíš? Aha. Ne, oni jsou příjemní, prostě normální, každodenní tvorové, tady vidíš tady další pekaču, jo, nějaký pekáč má místo ksichtu. Aha, tak dobře. Něco vtipného musíme vymyslet, jo. Fajn, já jsem taková zásobárna na všechny. Zásobárna na vtipy samozřejmě. Tak něco naprosto originálního, tak třeba... Ty jsi... Jo, to bude vtipný, haha. To je naprosto nový joke, s tímhle nikdy nikdo nepřišel. Dobře, no, tak něco trošku jinýho, tak já ne, třeba... X opravdu ne. Se budeš něco, ale co? Bo, nebudeš nic tentokrát tvoje máma. A jenom your mama samozřejmě nestačí, tak já nevím, co se tam vejde. Vejde se tam Stinx? Vejde se tam Sax, tak fajn. OK, tak schválně... I see, no, samozřejmě. Your mama Sax, your mama Sax! Nesu mě se, ježiš. Ještě aby jo, hele. Co to bylo tam na tou posteli, to ta kočka? Ježiš, jsem se toho lek. No, nevadí. Se podíváme jinam. Hej, chlapče, neznáš někoho, kdo má ten útok, ne? To je neba. Cutter's House. Že mě to nenapadlo. Aha. Fajn. Tak to nejsi ty? Ty jsi ten Cutter, jo? Ty jsi týpek v monstrozní havajský košili je Cutter, samozřejmě sekáč, jak jinak. Na všechno se sekáče. A konečně, tak HM01 je cut. Fajne. Jo, to už nám někdo říkal, to když jsme dostávali ten Endiaron, ne? Ten Endiaron. No samozřejmě. Teď komu ho dáme, ono... Přece jenom tam máme dost travních, vlastně, respektive, pokud bude... Koukám, že na výběr teda moc nemáme, protože to by teda měl být pro všechny travní, a to máme jak Merklovou, kým teda to má. Tím je částečně travní, oba má, nevím, ten je temnej teda spíš, no, ale... Tak samozřejmě smažeme Lír, protože ten je jediný, který neubírá žádný damage. 1, 2 a puf, aha. No, a kým teda má cut. Fajne. Tak co? No, nám je přijde docela blbý. Teď jít do toho gym, protože už máme za sebou skoro půlku dílu, tak se spíš teda podíváme, kde nám co ty stromečky tady ty sebrali. A nic.
Jak to? Víš, tak jestli jsem něco... nepřehlí, když jsem tam přeskakoval ty... dialogy. Co? Ale to, až to už to má, tak co je? No, má to tak, jak to nejde useknout? Počkej, tak jestli... Jestli to třeba není tím, že není takhle jakože na tom hlavním místě, třeba jestli když ho dám takhle, jsem na to první místečko. Tak, co? To nechtěl. Ha, teď by to mělo jít, ne? Ne, to je divný. Co je? Tak to... Jsem blázen. Jsem nechtěl taky tady, no. Jsem úplně teď... Se nebudeme, zkusíme někoho zeptat. To je. Tady ti nevadí, že ti jdu za pult, jo? Aha, co to děláte? Aha, aha, tak to mě naprosto nezajímá. Tak obsluha nám neporadila. Pojďme tady do domečku, jestli nám někdo tady neporadí, pane. Zelený mužík zatleskal, co? Nic? Víš, jak to vypadá hnusně, tamhle ten chlap, já nevím, jsme už někdy, já myslím, že jsme už někdy viděli. Že ten vypadá hnusně. No, co nám řekneš? Hej. To je? Ježíš Maria, ale to je jakože dost ztracený díl, já myslím, jenom jakože se podíváme do školy a nebo no nic, hele. Se podíváme teda tady, určitě tady je ten item, no. A to dělá co? To mi řekne, nevadí. Se nedostaneme, tak hej, ale to je nějaký divný. Nám nic nevyrostlo, nevadí. Asi bude potřebovat nějaký čas. Co s tím je? No? Dneska... Aha! Jo a... A to se... To musím taky někde dostat. To se asi dostává v těch... V těch arénách, ne? Ha. No tak fajn, no tak a teď už máme pár minut. Ani ne 3 minuty, no. Ne 2 minuty dokonce, takže tady budeme rozpravovat s lidma. Tak se podíváme trošku takhle dál teda, pak se samozřejmě vrátíme do té arény, si teda prohodíme tady Merkou, aby se trošku vyexpila, protože přece jen 5. level a my chceme mít toho dustoxe, který z toho vznikne. Bude tady dole někdo? Co? A tady jenom. Super potion, to se určitě bude hodit. Au. No, tady ještě tuším, že někde byl nějaký ten, tak je tady zatím pozbíráme. Co nám, nedáme si zápas? Nedáme battle? Ne? Sakra. No, každopádně teda tohle jsem dneska neměl v plánu, tak pokud jste zklamáni, tak se vám tímto omlouvám, ale i přesto se samozřejmě dívejte dál, přičím díle se rozhodně tady do gym podíváme a no. Pokud se vám i přesto tohle video líbilo, tak dejte like a někdy zase čau.